Ahoj. Budu dělat rychlou, falešnou, gulášovou polívku. Místo masa bude buřtík. Tady si dělám cibulku a čekám, až dostane barvičku. Cibulka začíná hnědnout, tak ještě kousek. Ještě kousek. Ta poslední fáze toho hnědnutí té cibulky je zrádná, protože než se člověk naděje, tak je černá. Tak, to by mohlo stačit. A podleju trošku vařicí vodou. Tak, to stačí. Cibulinka si tady pustí svoji barvičku. A já začnu přidávat. Moji žlutou sůl. Asi tak na špičku lžičky. A už jsem si to sypla vedle. Sladká paprika, lžičku. Gulášové koření, lžičku. Pepř, na špičku lžičky. Zaleju vodou. Přidám kosku bujonu, masoxu. Masoxu. Trošku mu pomůžu. Tak. A tohle všechno spolu nechám chvilku povařit. No jo, zase jsem nenahrávala. Tak co jsem udělala za tím, co jsem si myslela, že nahrávám? Rajčatovej protlak jsem přidala. 2 čajové lžičky plný. Tak. A 10-15 minut to všechno provaříme. Uběhlo 10 minut a už to tady zavonilo gulášovkou. Už to zavonilo. Tak. Jdeme pokračovat. Tady mám na kostičky nakrájeny 2 středně velké brambory. A už je to na zemi. Ach jo. Jak to tak udělat? Tak a tak.
bramborky. Tady mám drobně posekaný česnek, dva stroužky. Kdo chce, tak si ho prolisuje nebo nastrouhá. Já jsem zvolila nůž. Nechce. Ale ty tam půjdeš. Tak, je tam. A majoránku. Jedna lžička, druhá lžička. Majoránky není nikdy dost. Tak. A teď musíme uvařit ty bramborky, co jsme si tam dali. To počítám, bude necelých 10 minut. Necelých 10 minut dáme těm bramborkám. Bramborky jsou téměř hotové, ne úplně, protože teď ještě přidám na kousky nakrájený jeden větší špekáček. A v tom je právě to falešný, že to není z masa, ani z mletýho, ani z kousků, ale špekáček nahrazuje to masíko. A je to rychlovka, bleskovka. Kdo chce, nakrájí si špekáček na kolečka nebo půl kolečka. Já to dala na takový menší kousky. Tak. Přileju trochu vody. A teď už jenom chvilku povařím. No jo, když už jsem to tam dala. Bude honit nějaký budík. Chvilenku povaříme a zahustíme. Tady si teď rozdělávám mouku ve slané vodě. Je to zhruba 1,5 deci vody a vrchovatá lžíce mouky a na špičku lžičky sole. Ale nevím, jestli to tam vyleju celý, to budu přilejvat podle potřeby. Tak, špekáček je prohřatej. Ten toho moc nepotřebuje, aby jsme ho úplně nevyvařili. A teď přidám tu mouku rozkvrlanou ve slané vodě. Teď to chvíli potrvá, než se to začne znovu vařit, protože to byla studená voda. Ale myslím, že stačilo, že už to vidíte. A nedala jsem všechno. Zbylo mi. To prostě člověk musí koukat a sledovat a to se nedá odhadnout úplně přesně. Teď tu mouku provaříme a polívčička bude hotová. Polívečka je hotová, tak si můžeme nandat. Svačinová, falešná, gulášová polévka. Stejně jsem si ten talíř pokecala. No.
Nejsem já holka šikovná. Nejsem já holka šikovná. Tak. A navrch pěkně jarní cibulinku. A k polívečce houstičku, lžíci a dobrou chuť. Falešná gulášová polévka. S buřtíkem, se špekáčkem, houskou, pěkně ke svačince. Dobrou chuť!